Varování, budete sledovat dva psychopaty, co se snaží dohrát hru Halo. Rozhodli jsme se jednou dnes se scoutem, že si dnes rozehráme všechny Halo hry najednou. Tak jsme začali Halo Reach. Nyní můžete vidět dva Magory v akci. Přeji příjemné sledování. Ahoj. Pokud jste fanoušky Halo, zacpěte si ze vaši prdelní díru, dojděte si psychiatrovi a vemte si popcorn. Dobrou zábavu. Odezdačko. To je to tvoje helma, co? Přistám ty, ne? Jo. Já jsem tam měl tu svou modrou. Nejvíce blbený vrtulník. Já jsem zelený. Contact with Visegrad relay was lost last night. All signals flatlined at 2600 hours. I responded with trooper fire teams, which have since been declared MIA. And now you're sending us. The Office of Naval Intelligence believes the deployment of a Spartan team is a gross misallocation of valuable resources. Ne, to nejsem já. Commander. To je Carter. So that's our new number 6. Cat, you read his file? Only the parts that weren't covered in black ink. Já mám vyplitit. Anyone claim responsibility, sir? Oni thinks it might be the local insurrection. 5 months ago, they pulled a similar job on Harmony. Hit a relay to take out our eyes and ears and stole two freighters from dry dock. That cannot happen here. Reach is too damn important. I want that relay back online, Noble One. Sir, consider it done. Then I'll see you on the other side. Holland out. Lieutenant. Commander, sir. I'm Carter, Noble Team's leader. That's Cat, Noble Two, Meal and George, Four and Five. You're riding with me, Noble Six. Not gonna lie to you, Lieutenant. You're stepping into some shoes the rest of the squad would rather leave unfilled. Me, I'm just happy to have Noble back up to full strength. Just one thing. I've seen your file. Even the parts the Oni sensors didn't want me to. Glad to have your skill set. But we're a team. Jimmy hold a better amount. That lone wolf stuff stays behind. Clear? Got it, sir. Welcome to Reach. Takže abych to pochopil, tohle je předtím, než tam postavili město. Tohle už je během toho, tohle je už jakoby hra o pádu Reache. Jo, ok. Vlastně jakoby Covenant objeví lokaci. Tady toho místa. Listen up, Noble Team. We're looking at a down relay outpost 50 clicks from Visegrad. We're gonna introduce ourselves to whoever took it out, and then Cat's gonna get it back online. Get me under the hood, Commander. Sir, why would rebels want to cut off Reach from the rest of the colonies? You got a chance, maybe you can ask him, George. Jo, my všichni jsme Spartani 3 a George je jedinej dvojka. Nada. Can't say what's jamming us. You heard her, dead zone confirmed. Command will not be keeping us company this trip. To je ten jak Martin Kulomet? Thank you.
Shoot down attempts are likely, so keep your distance. Yes, sir. Let's stay focused. Ty vidím, sedíš tam jako každou. Mm-hmm. Hello. Máš 36 Diablovo číslo. Jo. Hezky pěkně. Tak, titulky. Ještě to nejde. Mně ještě nejde menu, takže já musím počítat počkat. Jo, mě už to dovolte hry, to tím zkusím najít, kdo to bude. Dobře. Jo, accessibility potom a úplně nahoře. Až... Ok. Ten šátek. No, ty seš to nějaký zeleno azurový, nebo co to je? Tak už bys mohl. Ne, nemůžu. Nemůžu dát pauzu. Ne? Na kontroleru? Nereaguje. Je vyplay. Vítečně. To uděláme. Kurva. Jo, protože mám vyplý Bluetooth. Hm. Už, ovladač. Jo, settings. A úplně vzadu accessibility a úplně nahoře subtitle. On. A subtitle setting to dělá co? Jo, to je jak to chceš mít velký, barevný a tak. To už jsem si udělal, tak jdeme na to. Dobře, tak jdem. Já jsem to dlouho nehrál, protože mám jít, jo, za nima. Tabem mám objektivy, když tak. Mhm. Jej, mám magnum. Mám svoj magnum. Jo, tady friendly, jo, je tady friendly fire, tak hlavně prosím tě, hlavně do mě nestřílej. Oh. A ty hnedka. Pans. Distress beacon is coming from just south of your commander. We're close. Roger that. Eyes peeled. Stamina. Mhm. Tu vilu jedničce nebereš běhat vůbec, takže buď rád, že aspoň nějaký tady je. Kudák, Warthog. Jo, kvoří. Zaví mě ten nohy. Loot, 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 loot. Tam se žral. Co? Tam se bral nějaký náboje, jo, nebo? Ne, nic, bohužel. Jo. Já se musím zeslat. What the fuck? Kdo to střílel? Já jsem zkoušel, že to bouchne. Já si ale audio trošku zeslabím. Mhm. No ty máš porovnou. Mhm, hezky. Audio. Game volume. Tak, 30%. Protože to je strašně nahlas oproti Discordu. A najednou se to škube jak svině. Asi přejde. Aha. Žeblí, nebo se to odseká. Spíš Wi-Fina zase blbne. Výborně. Už asi dobrý, ne. Pojď, zmáčknu tlačítko a hnu se za minutu, ty vole. No tak takhle, já jsem si vždycky užíval já na cloudu. Asi už to je v pohodě. Yep. No, já myslím, že jsem nepodíval něco v nastavení. To je taky možný video. FOV. Oh, zázrak. Stovka. Game setting, Halo Reach, Gamma. Trošku většíme. Gameplay. Crosshair. Centrovaný. Safe settings. Jo, už to je v pohodě. Mhm. Ono se... Ty boj! Pták! Vážně. Já nere. Mě dostává, jak běžíme to, tak kdyby ho zakopávali. Prostě, že jdeš a... Ty vole. Ují. Skáčeme jak magoři. Hopí. No. Má to nějaký přistanec. Planeta. Shhh.
Oh, civilisti. I have an idea. Opravit. Hello. Za zradu. Můj platka ve dveřích. Something in the fields killed his son. Something. Commander, be advised, I'm reading heat signatures on that structure directly. Komandanti? Aspoň. Svítí ti prdel. Tebe ne. Jo, tebe svítí záda. Zeleně. Ten no to by taky. Máš nějaký. Jo, no to je nějaký asi na to běhání. Ty si můžeš potom vybírat, jestli chceš mít jetpack nebo štít, nebo víš. Ale běhání je teda asi takový nejlepší. Teprve teď mi to řekl, že mám použít sprint. Ta stamina je ale otravná. Na to, že jsme augmentovaný. On už je to v pohodě až od 4, myslím. Otvor! Objedem to, asi. Tady to jde. Je, tady, hele, to mi připomíná jednu scénu z The Boys. Pověšený. Ho zavalou. Ono to nemá texturu, hitbox. No ale krev z něj říká furt. Nepřítel, nad náma. Přebít? Co jsem tam slyšel? Taky. I na minimapě se ukazovala šipka. To slyším, co letělo. Oni tady ty falcony. No tohle byl červený, to byl asi ten, jak se tomu říká v angličtině. Takový ten klasický výsadka. Jadu ven. Hele, granici! Když půjdeš za mnou, které jsou schody dolů. Jadu ven. Tady jsou šakalové. Žerte! Benchy! Jo, Falcon pomáhá. Jo, a Falcon to schytal. Ani. Jo, když podržíš na mílíčko, tak je může zadu jen zlomit vás. Oj. Phantom? Jo. Ale Nidler. To je ten Spirit nebo jak se tomu. Jsem si vzpomněl. Je tam prostřídal, jo. Ne, radši tohle. Jo. Benchy bychom mohli sejmout. Jo, hle, už je dole. Pěkně. Hezky se tady rozplast ten kovenanťák. Kdo to pilotoval? Elitář. Ale garantíci. Je, Falcon po mně vystřelil. Párchan. Co jsi mu nelíbil, máš zelenou lůžce. Splýval s trávníkem. Pacient ti zlomil krk. Oh shit. Já ti se vědnu. Ne, já se respawnuju sám. Až po zabíži na jenemáky, tak mě to vždycky to. No, dobrý. Ono, já jsem tě praštil. Jo, aha, ještě líp, že já jsem si říkal, jak jsem umřel. On mě tam přijít zabije. Já už takhle byl bez štítu a on mi ještě praskne. Počkej, kde se to obejde? Tady nebo by nějaký autíčko, ne? Nebo ještě jde pěšky. Ještě jde pěšky. Pro nás Spirit Benchy? Ne. To zeleně? No, jo, to byl Spirit, jak tohle vzadu. Ne, zelený náboj mám já. No, tady je povinný do bombardova ze zhora. Ta pistola jde chargeovat? No, když ji držíš, tak... Kde jste? Já jdu s Carterem bokem. Jo. Já jsem vás neviděl.
To je velký ptáček, tady běhá. To nevěděl, že Alfa Centauri má zvířata. Groot. To je klasický elitář. Zasně vleze do mířidla. Scouty, ty vole, já jsem zasně vlez do rany. Hej, to jsem žádný takru. Jo. Mám to dobrý stan, nebo co? Nebo nic. Tohle je zabugovaný Falcon nahoře, není. Jo, tady jsou autíčka. Pojedeme ti v zeleným. Tak pojedeš svým. Tak já počkám, až nasednu ty NPCčka. Jo, myši se řídí vlastně. No, ježiš. Jo, něco teleportovalo. Tak jedem se, tak jedem bez ní. A nebo počkej ještě na ty dementy, oni nasednou. No, to chodí nastavit. Je dobrý. Je to na hovno to řízení, no, ale zvykneš si. Děkuji, moje prořízení zase. Mně přijde, že ty auta od Jurassic jsou hrozně terénní, až moc. Že to auto hrozně skáče, víš jako. No. No, hrozně jde do stromu. No to obědu celý, počkej. Kortano, kde seš? Potřebujem pomoc. To ještě ani neexistuje. Jak to? To je ještě ve výrobě. Když vznikla v první sezóně invaze na ryžba ve dvotě? No. Je, do mě narazil pták, ty vole. Tak lepší. Mně se řve Carter, ne, že jsem přijel Granta. Že ho stejmuli kvůli mě. Nejsou hajzlici. Vy to vystupujete, nasednout. To jsi byl ty? To mě se střelil, hej, nasedni ty. George, tohle ani nevím co je, to ještě není Warthog, to je nějaký obyčejný terén. Už vystupují dementi. Já vystupím taky. Granti ti dělají Wilhelmským, ty vole. No. Já mě plavu ve vodě. Tak jsem granul. Tady jsou vždycky, když tak takhle na zdi hýly, ty červený. Vždycky, když nemáš jakoby životy, tak... Okay. Já tady dohájám mrtvý. Ještě, no, pro jistotu více ujistit. Tyho, to je krp, tyho, tohleto. To je prak John Overhouse. Tam můžem hodit tyho kterého člověka, on by se tam upekl. To je lehce jako si je. Tam jde ti dva šakalové vzadu, vidíš je napravo? Tam je svítěj. Jo, počkej, můžeš si nějak sednout taky nebo? Tam budeš takhle stát. Tam vlastně stojí, ono už tam není volný místo. Ne, tak aha, sorry, to je seno. Že jo, vypadal to jak ty štíty. Vypadal to jak to, no, já jsem si to splet. Třeba jeď. A nese. A jak je to těžký vjet do kopce s autem, který se klouže. Po tom bahně, nebo co to je za cestu. Jedem dál, jedem jim pomoct. Tak, vystupujem, promiň. Ty kapotač je trošku sjela. A tamhle přistává spiriťák. Můžeš ty. Ty dopy, jo. Jo, to jsou marňáci. Tady máš další zbouraný Warthog. Aha, už nemám náboje do toho. Do Magnum. Friendly fight, pitomci. To tady se popraví, to. Já budu Magnumku. Ochu, ty máš Arko, co ty máš v ruce, hošku?
Arco, pšu. O, snipa. Ne, to je... Jo, to snipa, ne? Ne. A nevím, co to je. Kde jsou? Jo, evakuaci budem chránit. A tam na letí spiriták. Je tahle slipa? Mám plán, já jen do toho otvoru hodím granát, tak to vyřeším. Počem. Budeš zabíjet mi i ty jo, elitáře zezadu, že jim zlomíš vás. Nebo spíš jim budeš nož do krku. Vím, já tam hodím granát zase. Bum. Třeba má životy trošku na kritickém bodě. Ten děj už je mrtvý. Tak už tady. Tamhle letí, já to jdem tam. Brzy nějaký otrám, než to, že tady Covenant, to on byl na mě úplně hnusný. Prý, co chce. Zajímavé. No, že to si beru. Jo, evakuace. Kde jsi? Jo, tady. Někde. Kde jsi? Jo, tady seš. Brubči. Nadává. Protože jsem ho střelil do hoje. Na tom to si šel, na to střílíš. První mise, tohle hotová. Měla by být, ona vždycky jedna mise má tři jakoby fáze. Tři checkpointy jakoby. Ty si pak můžeš vybírat. No, že to vždycky potom myslím oznamuje, když je nějaká další. To je zajímavý ty větráky na elektřinu. Ty antény. Taky ty větrny, no takový ty větrny, co se tam točí, ty turbíny. No, to jsou ze Space Engineers. Tady, zbordává. No, já vím. Vidím. Seskočíme, ne? Jsme Spartani. No tak jo, že jo, myslím. Ne, oni museli, abychom si nezlomili nožičky. Vyskáčme z vesmíru, ale potřebujeme opatrně přistát. Naházet tam granáty. Na úvodu žádný granáty nemohl, asi mi vyházel. Jeden to bouchlo. Něco nového? Ne. O, oh, yes, ono to je pojízdné. Pozor, při tě přejedu ještěrkou. A jdem ven. Kdo, že nejde zvedat ten. Ty vidle. Jedu za váma, minutku. Jedu. Tak nejedu. Dojel jsem. No ne, mě vždycky nejvíc baví je prostě mlátit to takový rychlej útok, víš co? Upečím se náboje. Je to jenom trošku zabolí. Já mám nábojů dost, ještě mám sem, ještě mám šestovek. No to vlastně řešel. No ty se tam vlastně mlátil ty mariňáky. Oh, hele, ta, co to je, to jde poprvé. Nemlátil jsem mariňáky, já jsem používal celou dobu zbraň Covenantu. Jo, no, proto. Ta, on se používal pěkně svý, víš co, lidský. Jebo, co to dává zraně? Oh no. Sakra. Nebo se respawnuješ, já zaběhnu dovnitř. Ne, ale první smrt. Ne. Jo. Achievement, já se dostal nebo? Ne, já jsem to chtěl dohrávat. Banči! A ty jsem si všiml, když mi hodila raketu do zadku. A trepete. Ne, hele ho, chudáka tady leží. Ježiš,
turretu. No, já myslím, že ani nejde zničit. Bez Space, jo? Divný. No tak. Bez Space, z G-modu. Armě, jo, v G-modu. Potom. Nemá nikdo, kde? Nemá nikdo sniperku? Já mám sniperku v ruce. Těší? Tady máš. To není sniperka. To no je to sniperka, jako marksmanka divná. Sniper... proč mi to zdá? Jako úplnou sniperku. Chtěl by to raketu. Další fantom. Mám posledních pár needlerů. Zalašu, ale než mu na tato data asi bude zničit, on cítí červeně. Aha, sakra. No ale. Ty bych čas spíš rakety nebo něco. Tady chodí neviditelný, dal bomby, ta bombardace od toho, ale. Jo, mě se jim hlad celý štít na ráno. No já už taky nemám už ten, tyjo. Teda byl docela petardy. Na tohle. Menší se tady vyflákal. Je v pořádku nebo zničená? Nevím. Jestli je v pořádku, tak bys mi šlo lítat. Ne, zvedla se. Jo, škoda. Tak ty někdo dal EMPčkem, jestli spadla v pořádku. Zase měli šanci jí sebrat. Jo, to jsou furt vevnitř. Mě nebaví. Zas tady spadla. Počkej, Benji, pojď sem. To je mrška. Ty můžeš zabít pilota, když se ti to povede. Můžeš jí. No ještě dopo nevybombarduješ tu jednu tvojí tu, ty bolo, skončíš ještě zničen. Jau. Benji, pojď přestaň ještě jednou. Ať už tě chytím. No pojď. No a druhá Benji dorazila, to mi scházelo. Ty zabijem, ty už mě nebaví. Ty elitáři tady. Už. Zapad mezi tam, krabice. Potřebuji medpack. Ten je vevnitř. No se svojím prdě nebudu, tady ještě vyřídím. To teda no, není. To bylo všechno? A tam jde ještě jeden. Už není. Podle skoutyho slov, medpack je vevnitř. Ne, není. Nebyl? Ne. Nebyl? Tak budeš dál, tak tady jinde bude určitě. Teda taky není? Ne. No. To pak vyhýluješ, tady bude není dál. Ty mu tři čárky života. No hele, tady je taky ta... No, on je na zemi, jo, no, tak ne, není řečený, jenom máš už plný ty životy. Ne, životy mám už červený. Jo, tak je rozbitý, no. Jo, už to zavřeli, cení. Skeleton crew? Na to je ještě brzo. Počkej, to už je další mise? No, měla být.